lobísku tady ze Supermoto 701 Husqvarna. Já doufám, jestli tohle video užijete, bude to jenom krátký pojezd. Jedu za Vláďou z Adventure Challenge tady něco probrat, pokecat, takže mám tady hodně nějaký 10-minutový záběr z této jízdy. Doufám, že projedu i nějaký pořádný zatáčky a tak. Každopádně já doufám, že se vám moje tvorba líbí a něco mi říká, že jo, protože ty views, který mi tam dáváte, vole, to je kurva punk a moc krát díky za to. A rovnou ten palec můžete dávat i na tohle video. Díky moc, že budete šířit můj content, sdílet můj content. Doufám, že ten content splňuje to, co od toho očekáváte. Každopádně do komentářů mi dávejte i vědět, co byste si třeba představovali za videa, co byste třeba chtěli vidět, nějaký námět na videa a tak. Já se na to budu snažit reagovat. Komentujte, ptejte se, říkejte, co je špatně, co je dobře a tak dále a tak dále. Přátelé, já jsem Lil Dog a jdeme kurva na to.
A kruháček pěkně. Kruháči se předjíždí, přece to je jasný. Bez blinkru, to je jasný prášku, v pohodě. Díky moc, že jste sledovali tenhle ten mini vlogíček, tuhle tu podvečerní projížku a vlastně takzvanou cestu na schůzku. Dejte mi vědět, jak na schůzky jezdíte vy, dámy a pánové, já nějak takhle. Takže díky moc, nezapomeňte dávat palce nahoru, nezapomeňte dávat odběry a nezapomeňte dále sledovat a podporovat tenhle kanál. Přátelé, já jsem byl Dob, mějte se fajn, dávejte na sebe všichni pozor, ať se vidíme zase někdy u dalšího videa, mějte se a čuuu.